Procházka po stopách viničních usedlostí v Libni. Tak se jmenovalo putování, jehož průvodcem byla radní pro kulturu 8. městské části Michal Švarc. Těch viničních usedlostí bylo původně 93, my jsme navštívili dneska kolem 14, jestli dobře počítám, a pochopitelně jsme navštívili ty, které se nejvíce zachovaly, byť je to samozřejmě těžké dohledat. Jednou z nejzachovalejších usedlostí, kterou účastníci mohli vidět, byla třeba ta císařská. Jinak se dozvěděli například to, že Vinaréva a Praha 8 toho mají hodně společného. Praha 8 má dlouhou tradici a především Libeň, o které jsme dneska mluvili. Libeň bez přehánění byla v 16. století pražským Mikulovem. Takže tady se pěstovalo největší množství vína vůbec z Prahy v té době. Vinice byly tady prakticky všude. Tříhodinovou procházku absolvovalo několik desítek lidí, kteří celé putování zakončili degustací. Nejzajímavější bylo to, že já teda pocházím z Libně a žiju tady a že jsem tady prošla ještě nějaká taková zákoutí, kde jsem nikdy nebyla upřímně za celý svůj život, takže to se mi líbilo hodně. Líbilo se mi to, byl jsem jak na vesnici, 3 hodiny jsme putovali a mám toho teda až takhle. Někde už jsem byla, něco bylo nový. Takže některé ty věci jsem znal velmi dobře, některé vůbec. Musím říct, že bych nevhledal takhle zajímavé místa uprostřed Prahy. Putování po Praze 8 by mělo pokračovat na konci března, kdy má výročí narození Bohumil Hrabal, a právě proto by se mělo putovat po místních hospůdkách a pivovarech. Lukáš Kubát, Televize Praha.